Československá televize Brno uvádí filmovou pohádku Kubík a kouzelná fazole. Je den, jak má být. Den, jak ze zlata. Jako když vezmeme věrtel dubnového vánku a přimícháme k němu dva mázy májové vůně a to celé prohřejeme paprsky zaručeně pravého jarního slunce. Na to ve své písničce přišel i malý Kubík. And the skies are glowing, and the breeze is blowing to make the daisy sway.